A taková ta... Sign of the Times? Jo. Ano. Jo. Sladká. Slaná. Wish I could say I was finally over you. Ahoj, vítám vás u novýho videa. My jsme si řekli, že je na čase natočit zase nějaký společný video. Já jsem se zeptala Vildy, jestli bych chtěl. Jsem to nechtěl to upřesňovat. Marketka si řekla. No už je to rok od toho našeho posledního Q&A, to jsme točili někdy. A my jsme, já mám pocit, že to totiž děláme furt a my jich tolik zase neděláme. No Q&A máme jedno, předtím jsme dělali takový ten husband tech. Takový to u té stěny? Husband tech a assumptions jsme dělali, ale Q&A máme jenom jedno. A to minulý bylo hodně jako o těhotenství a tak, takže jsme si řekli, že... Dobrého pomálu. Že natočíme zase nějaký další, akorát bude to dneska trošku jiný. Nebude to takový to klasický sedací, povídací video, protože prostě nemáme žádný hlídání a nemůžeme a si na hodinu... život už není moc sedací a povídací. Nemůžeme si na hodinu sednout nikam s kamerou, ale řekli jsme si, že to prostě uděláme v takovém jako vlog stylu. A budem odpovídat prostě během celého dne. Pravděpodobně budu tak lidsky odkukovat pryč. Já na ní taky furt koukám. Protože tam se snaží i za... Krásný, kde máš tu knížečku? Ale to zvládnete. My odpovíme teďka jenom na pár otázek a vyrazíme ven, protože je venku krásně. Dneska máme teda neděli. Ještě a dneska to i skončí? Neděle. Jo, to bude. Takže dneska to začíná jenom skončí. Dneska. Tak jo, tak já si jdu. Najít ty otázky, co jste nám psali na Instagram. Bude to takovej mix různých otázek, není to tematicky nějak zaměřený. A ještě jsem chtěla říct, že spousta těch otázek se opakuje pořád do kolečka, takže kdybyste nenašli odpověď na tu svoji otázku, tak je dost možný, že už jsem nyní odpovídala třeba v nějakých předchozích videích, tak vám dám určitě do popisku odkazy. Jaké jste měli požadavky na nový byt? Výtah. Protože jsme věděli, že tam budeme chodit s kočárkem. Starý, nebo jakože. Jakože ne, novostavba. Světlo, to bylo hodně důležitý, protože jsme si zažili, jaký to je žít bez světla v podstatě, a takže jsme prostě chtěli světlý byt. Vysoký stropy. Aha. A lokalita. V živé lokalitě. Ještě něco? No, aby asi neměl 30 metrů čtverečních, no, dneska aby byl trošku dneska větší. Si nemůžete moc vyskakovat, takže prostě jsme, když to splnilo aspoň nějaký z těch bodů, tak jsme řekli. Ne, no, naprosto no, všechny. Jo, všechny. Ale že? Všechny jsme si odškrtli. Ale zas tak jako specifický požadavky jsme neměli, protože znám člověka, co hledal prostě byt 4KK s krbem v jedné určitý lokalitě. Pomalu. No, takže... Myslím si, že jsme měli docela takový logický požadavky. Jak si udržet tak krásný vztah, jako máte vy? Přeju hodně štěstí, rodinko. Moc děkujem. Na to jsem odpovídal už několikrát. A je to tolerance. Já nevím. Furt se na to někdo ptá. No. A já na to vždycky odpovídám tak, že je prostě důležitý si k sobě najít toho pravýho člověka. No. Prostě když tam jsou věci, přes který nejede vlak, tak se můžete snažit sebe víc a prostě to nepůjde. Takže přijde mi, že s tím pravým člověkem to jde tak je nějak jako samo. Je to lehký. Jako samozřejmě je to takový, že musíte na tom vztahu pracovat, protože když byste si nevšímali jeden druhýho a netrávili spolu čas a jako byla by tam nula tý snahy, tak to samozřejmě fungovat nemůže. Takže netvrdím, že to jde jako úplně samo, ale na druhou stranu... Zase mě nenapadají nějaký konkrétní věci, co prostě musíme se vyloženě snažit o ně, aby ten vztah fungoval, že prostě to jde přirozeně. Výběr správného člověka je důležité kritérium. A pak, když už najdeš... A pak toho... už je to jenom tolerance. Tak a dáme poslední otázku a vyrazíme ven. Co vás na rodičovství nejvíc překvapilo? Já jsem si moc nepředstavoval, jaký bude. Jako mě už se na to, co mě na mateřství překvapilo, ptal někdo podle mě v nějakým minulém videu. A já už se ani nepamatuju, jak jsem odpovídala. Asi jak moc se ti reálně ten život změní. Jakože tím... Nebo moc. Že prostě najednou v tom životě je nový člověk, kterým se musíte nějak jako... Kolem kterého se musíte nějak zařídit. A nemyslím to teď jako... Změní se pozornost. Špatně vlastně. Ani dobře, ale prostě, že... Nevím, dřív...
blbost, ale dřív prostě jsem chodil ráno běhat a teď nemůžu to chodit ráno běhat, protože prostě má je nějaká jiná úloha teďko. Tak prostě je to takový... Takže takhle. No ale je to jako něco, co tě překvapilo? Ne, to je něco, ne. S čím jsme počítali. Jako počítali s tím, ale vlastně jak moc... Jaký je to v realitě? Jaký to je v realitě, no. Že jako... Já, mně přijde, a, teď ne, a teď to nemyslím nějak jako, fakt to nemyslím špatně, že vlastně by nás nějak omezovala nebo něco, ale prostě změní se vám život, no. Jako. Mně přijde, ale jako obecně, že tím, že jsem si nedělala žádný extra představy nerealistický o tom, jaký to bude, takže mě vlastně nic moc jako nepřekvapilo. Já jsem si nedělala skoro žádný představy. Překvapilo mě možná, jak se potvrdí to, co ti každý říká. Takový to, ta láska, to je prostě něco nepopsatelného. To prostě dokud to nezažiješ, tak to nepochopíš. Tak to můžu potvrdit, no. Vlastně většina těch věcí se potvrdila. Takže. Tak jo, my se jdeme oblíct a jdeme ven. Naschle u další části. Co si myslíš o žárlivosti? Tak obecně velmi není nějaká... žárlivý. No. Tak vyskup. Ale v nějaký míře jako je zdravá, podle mě. Ale když nežáriš, tak je to trochu divný. Jakože svou sám sebou úplně jistý. Mně přijde, že já třeba když jsem byla mladší, tak jsem žárlila hodně, prostě když mi bylo 16. Ale bylo to podle mě hodně spojený s tím, že nejseš jistý sám se sebou. Že člověk v takhle mladém věku si je prostě nejistý a odráží se to pak na tom vztahu. Ale myslím si, že jako zdravá žárlivost je asi fajn, ale zase když ti ten člověk dává jako hodně často záminky k žárlivosti, tak to taky asi není úplně ideální a taky není úplně ideální, když člověk žárlí na každou kravinu. Ještě jsem si vzpomněl, což je výhoda tady toho, když to natáčíš takhle v kuse. No. Že to mě překvapilo na rodičovství, tak jsou dvě věci ještě. Mm-hmm. Jedna je ta, že vlastně kolik zodpovědnosti najednou máš. Prostě kdyby jsme se o ní nepostarali, tak ona tady umře. Prostě je tak, to hustý, no. Že máš najednou jakoby na hrobu člověka. A druhá byla, co všechno musí ty ženský zvládnout, jakože, a to je raketa. A to jsem si nikdy tak neuvědomoval. A teď ne, si to uvědomuji. A víc si i vážíš svojí vlastní mamky, ne? Já to tak jo, mám teda jo, hrozně. Jo. Jako rodičů obecně, jakože najednou. A tebe, vše. A žen. Dlouho vám trvalo najít váš nový byt? No, to řekni ty. Já jsem totiž intenzivně úplně nehledal. Já to bylo na mě, to hledací část. Furt v jednom kole a Marketka hledala, tak to řekni ty. Podle mě rok nebo něco málo přes rok a koukala jsem se na ty různé realitky fakt jako obden. Že to bylo docela intenzivní a trvalo to dlouho, no. A začali jsme podle mě na prohlídky bytů chodit 2019 někdy podzim. No a trvalo to. Na kolika jsme byli? Jako zas tak moc jich nebylo, nebylo jich jako 100. Ale... To na pětě, ne? To asi víc. Ale tím, že jsme měli docela specifické požadavky a ta nabídka není zas tak jako velká, tak... jsme vždycky čekali, až tam padne nějaký další byt. Kdy jste spolu začali bydlet a co se tím změnilo? Začali jsme spolu bydlet po 7 letech vztahu. Byl 2017 teda. A co se tím změnilo? No konečně jsme byli spolu. A jsem se hrozně těšila. Přestal jsem vařit. Jakoby Velda někdy vařil, jo. První skok do dospělosti to bylo. Jo. Bylo to super, já to vzpomínám hrozně ráda, že jako všechno to bylo nový a byli jsme rádi, že jsme konečně spolu. A jakou to bychom měli písničku? Stěhovací? To měl nějakou stěhovací písničku. Nebo to bylo až do Prahy? To byl Harry Styles podle mě. To vyšel Harry Styles. A který? Ale která? Taková ta... Sign of the Times? Jo. Tak to je naše stěhovací písnička. Připí se, Marketka se stěhovala do Plzně a... Na rok. Říkali jsme si, jaké je to úplně... Velký krok v tom byl životě. Velký krok. Ale byl, no. Docela hodně jste se teda ptali na cestování, jestli plánujeme nějakou dovču, nebo jestli pojedeme v létě k moři a tak. Ano. Jo.
Nevím, já si to přeju, ale nevím. Neplánujeme nic, nekupujeme žádný letenky nebo nic takového, ale nestrácíme naději, že by v létě nějaký moře mohlo vyjít, no. Ale nevíme kam, ani kdy, až na jak dlouho. Až se ukáže situace, tak skočíme do auta a odjedeme někam. Kamkoliv. Kam to půjde. Teďka už nám to cestování tak dlouho chybí, že opravdu... Já už ani nevím, jak to vypadalo. Kamkoliv pojedeme rádi, ale jestli ta situace prostě bude pořád stejná jako teď, tak asi spíš ne, ale pokud se to aspoň trošku zlepší, tak bychom rádi někam vyrazili. A možná teda radši autem, no i když já se trošku bojím, jak to malá zvládne, ale přece jenom být jako soběstačný s tím autem, tak je to asi lepší varianta v tuhletu dobu. Bude nový byt váš Forever Home, pěkný den přeji, taky přejem krásný den. A... Spíš ne. Spíš asi ne, my jsme si řekli, že to vidíme třeba na 10 let. Ale samozřejmě je možný, že tam zůstaneme už na pořád, ale já si myslím, že my nejsme úplně ten typ lidí, co by se jako v 25 usadili na jednom místě a chtěli tam být prostě navždy. Že docela máme rádi takový to budování něčeho novýho a změnu a nevím, třeba tam zůstaneme na pořád. Příštích ale... 10 až 15 let podle mě určitě. Jo, jako další stěhování příští rok nebo ten další, věřím, že určitě nehrozí. Ale uvidíme, no. Máme otevřenou tu možnost, že se třeba přestěhujeme ještě aspoň jednou v životě. Jak nacházíte čas sami pro sebe s Izzy a pracovním vytížením? No, nacházíme, moc ho není, no. Kde se dá. Chcete hledat ho. Každou skulinku, co se někde objeví. Ale většinou, jako po večerech, na sebe máme nejvíc času, no. Když prostě malá spinka a už třeba vyřídíme všechno na počítačích, co jsme potřebovali vyřídit, tak... Jsme spolu, dáme si třeba nějaký jídlo, koukáme na to. Nebo když přijde nějaká babička. Hrajeme karty, ty, jak se jmenuje, výbušná koťátka. Výbušná koťátka hrajeme. Slaná nebo sladká snídaně? Sladká. Slaná. Takže naše snídaně jsou vždycky takový mix. Občas udělám kaši nebo lívance, občas udělám avo toast, vajíčka. By jsme byli oba spokojeni. Tak my jsme si teďka sedli do františkánské zahrady. Teďka to teda časově vyšlo úplně krásně a malá zrovna usnula, takže jdem se napít a jdem odpovídat. Změna plánu. Potkali jsme Vildy kamaráda a tím, jak nás pozdravil, zbudil malou. Takže už to bohužel není můj kamarád. Pokračujeme v procházce a doufáme, že teda ještě usne a jdeme směr Petřín a vidím tamhle už nějaký krásný rozkvetlej strom, tak aspoň. Aspoň uvidíme Petřín rozkvětlej. Období studia a práce zároveň náročné, jak jste to zvládali? No, jakoby jo, ale ve srovnání s tou kombinací mateřství a práce, podle mě... tak to byla celá pohoda. No. Jakože když jsme to zažívali, tak nám to připadalo určitě náročný. A jak se to dá zvládnout, no? Asi zapnete time management. Zatnete zuby a hezky se to... A musí podle mě oba mít to, jako to stejné nastavení, že když to není... Když to tak necítí oba, nebo nejsou takový jako...
praco studenti oba, tak je to v tom vztahu podle mě poznat potom. Jakože jeden se jenom učí a druhý pracuje k tomu? Jo, nebo? No, že kdybyste jako oba nebyli takový, že vám nevadí, že hodně pracujete a hodně studujete do toho, tak to nemusí dopadnout, tak to nemusí dopadnout dobře. My jsme to s tou prací teda měli tak, že já jsem pracovala od prváku, protože na té mojí škole to bylo docela v pohodě slučitelný práce a studium. Že té školy nebylo tolik a nebylo to studium jako tak strašně náročné, že bych tomu musela věnovat veškerý svůj čas. A oni nás tam teda i docela podporovali v té škole, aby jsme si zkoušeli pracovat a chodit na stáže a získávat nějakou praxi. Pro Vildu to bylo asi určitě trošku složitější, protože prostě to studium bylo náročnější a pracoval si od páťáku až? Páťák, šesťák si pracoval podle mě? Od třeťáku si měl hokej. Nebo jako brigády nepočítám. Počítám jakoby trvalejší práci. Od třeťáku tak nějak furt něco, no. A jak jsi to zvládal? Velkou část toho, že jsi tam nebyla ty. Když jsme ještě nebydali spolu, viď? Že jsme vlastně neměli takový ten pocit, že nám utíká ten společný čas. Hmm. A tak to bylo asi jako výhoda ve finále, no. A pak to? Pak když jsme se sestěhovali, tak jsme to nějak jako vybalancovali tak. Jsme ještě státnicovali, takže vybalancovali tak, aby jsme prostě měli čas na všechno, tak nějak, no. Jaké je vaše životní motto? Moje životní motto je, že co si dokážeš představit, to se může splnit, když si zatím jdeš. Tak to není žádný motto, je to motto? Jasně, motto může být cokoliv podle mě, podle čeho se řídíš. Motto může být cokoliv. Já se řídím podle toho, že musíš dělat to, co tě baví. To je jediný moje motto. A když tě to nebaví, tak to nedělej. Kterou z domácích prac robíš iba ty, alebo iba Vilda? Dávám věci do myčky. Tak to dělám taky. Podle mě ty vynášíš koš. Jo, jsem master of odpad. A já čistím koupelnu, to si podle mě nikdy nedělal. Ne, a nikdy teda nechci. Mě to docela baví. Takže takhle asi. Ale jinak hodně věcí děláme oba. Jo, snažíme se tak nějak si to rozdělit spravedlivě. Po kolika letech byste chtěli mít děti? Kdy bude druhé miminko, byla úplně nejčastější otázka. Se dalo čekat, ale stejně mě to vždycky překvapí. Až na to nastane čas, podle mě. Opět, nedá se to podle mě plánovat. Já ani nevím, jestli jsou nějaký dobrý nebo špatný rozdíly. Že vlastně, podle mě záleží stejně na povaze těch dětí. Třeba moji bráchové jsou od sebe kolik? 9 let? No. Jsou úplně nejlepší kamarádi. No. A znám lidi, co jsou prostě dvojčata a nemají se rádi, takže si myslím, že nezáleží úplně na tom věku. Takže uvidíme. Ale na těch lidech jako takových. Myslím si, že 3 roky a víc. Není to sranda vůbec vlogovat, úplně mě bolí ruka. 3 roky, no, to je tak nějak, nebo takhle to mám teďko v hlavě, ale třeba nikdy nevíte, až řekneš. Tak já jsem takový jenom cestující tam. Jsem jenom pasažér. Ale prosím tě. Zajímáš se taky o mupy jako Vilda? A ještě se mě tam podle mě někdo ptal, jaký to je být členem mupy crew. Tak pro ty, kdo neví, mupy je zkrátka pro Mikýřovu úžasnou pouť internetem. A to je pořad. Pořad skvělého Martina Mikisky. Ale ty jsi ho vymyslel, ne? Já, my jsme ho dali dokupy spolu. A co bylo, jestli se o to zajímáš? Jo, Marketka, no jasně, já jsem fanoušek od prvního dílu. Marketka byla fanoušek číslo 1. Když byste ještě mupy neznali, tak já už jsem na to koukala. Protože to viděla vždycky v těch předpremiérách A teďka všechno vidím v předpremiérách a i třeba rozdělaný. Jo, a uvidíte vždycky, když to není ještě hotový, nebo zná témata, který tam jsou ještě než tam jsou a tak. Takže Marketka je největší fanda. A jaký to je být členem? Je to fenomenální, ne? Je to... To je dobrá parta, my se bavíme, my jsme hezká parta. Radio's playing us.
9:15. Dej si víno. To kokosová voda. My jsme si koupili v babiččině spíži makový u bábovky. Dozodpovíme poslední otázky. Teď je ten čas, kdy se zastavíme a máme čas odpovídat. Jinak teda jsme ale měli krásný den. Kolik jsme ušli? 12 km. Mm. Takže se nám bude dneska krásně spát, podle mě. Vnímáte po narození malinké změny ve vašem vztahu, nebo je vše při starém? Vše při starém, podle mě. Já si taky nemyslím, že ten vztah jako takovej to nějak ovlivnilo. Jako život je samozřejmě jiný, ale... Další krok je to hezký. Takovej. Jo. Jak Vilda vnímal porod a zasáhlo ho to nějak? To je na samostatné video. Fakt? Jo. No, hustý. To je podle mě to. Doporučuju všem, já jsem někdy říkal, ale doporučuju všem pánům, pokud si to ta dáma bude přát, nebo žena, nebo manželka, nebo přítelkyně. A myslím si, že to je silný zážitek, který si v tom páru můžete prožít. A že je hezký vidět, jak to probíhá a co ta žena musí prožít. Mm. Protože to není sranda. A myslím si, že ten u vás potom ta žena stoupne, protože pak vás jakýkoliv vaše trápení bude připadat jako úplně malicherný. Takže... Ti trhali zuby. Jo, já jsem vždycky mě šli trhat zuby a vždycky jsem říkal Markéci, že to bude bolet stejně jako porod. A on vždycky... Ale takže tak. Já jsem měl štěstí, že jsem byl jako trochu připravený skrz tu školu, ale tentokrát, když tam ležela Markétka, tak to bylo trochu jiný a intenzivnější. Ale jinak jako moc hezký a myslím si, že pokud to ty dva chtějí, tak stojí za to tam být. Jo, já jsem taky strašně ráda, že jsi tam byl. Vůbec si nemám představit rodit sama nebo tak. A pokud to epidemiologická situace dovoluje. To ty jo, mě fakt bylo hrozně líto těch maminek, co rodili vlastně loni na jaře, když to zakázali. A teď už to nějak nejde, ne? Nebo teď tam chodí ty lidi jako s respirátorem. Co je vaše guilty pleasure? My jsme teda na tuhle otázku už odpovídali a já jsem ten záběr omylem smazala, takže to natáčíme znova. Ale naše guilty pleasure. Ale furt nevím, co je moje guilty pleasure. No, to jsme se nad tím hrozně zamýšleli, ale řekla bych, že objednávání jídla z Voltu a asijská kuchyně asi nejvíc. To je asijská kuchyně. A pak prostě třeba, já nevím, pár lidí na Instagramu jsou trošku guilty pleasure. Ale jako ale v dobrým. V dobrým, nejsme zlí. Kdy máte v plánu se nastěhovat do nového bytu? To je otázka. Markétka má v plánu se stěhovat zítra. Já mám v plánu se stěhovat, až to bude, takže třeba... Ano, to totiž původně mělo být už. Přelom květen červen. Což mi připomíná, jsem nezavolal tomu dělníkovi. Ty jsi mu měl volat? Jo. Předevčírem mi ještě tvrdil začátek května, ale... Tak půlka května, konec května. My máme dobrý, že nás to nikam nežene, takže... Je jo. Ale Markétku ženete touha být v novém bytě. Já už chci bydlet v bytě, kde nevrže podlaha při každém kroku a... To vlastně my tady, co jsme, tak vržou všechny ty parkety. Všechny, kam šlápnete. Možná by... Ne, ale fakt všechny. Brutálně v kuchyni. V kuchyni nemržel. To je to lepší. A my vždycky někam jedem a tam v normálním bytě vlastně nemržel. A vždycky někam jedem a vůbec si říkáme, ty vole, to neuvěřitelný. Je to fakt, no. A navážu otázku, jak řešíte případné neschody při budování domova. Držím palečky, děkujeme moc. A jako my jsme asi divný, ale my fakt jsme neměli žádný neschody zatím. Markétka furt řeší design, já řeším funkčnost a je to tak hezky, hezky rozložené. Máme občas debaty, ale... Jo, jako samozřejmě konzultujeme věci a třeba já si občas vymyslím něco, co mi Vilda řekne, že nejde, nebo že to je blbost, nepraktický, nevím. A pak třeba Vilda přijde s něčím, co já mu zase vymluvím, proč to nejde a tak nějak vždycky najdem cestu, no. Jak jste si představovali, že bude vypadat 6. nedělí a jak to nakonec bylo? Já třeba jsem si to představovala vlastně mnohem horší, než jak to ve skutečnosti bylo. Protože mi přijde, že každý hrozně straší s tím 6. nedělím.
A vlastně i třeba moje blízké kamarádky mi říkaly, jako já nevím, po té fyzické stránce, že jako byla jsem připravená na to, že si třeba 2 týdny fakt jako nesednu, že to bude strašně bolet všechno. A přitom jsem se zotavila po porodu hrozně rychle. Nenech se rušit. Můžeš si nalít svůj skleničku. Nenech se rušit, já jsem chtěla, aby to bylo na video. Abys mi nemohla vynadat. Zotavila se hrozně rychle, pokračuj. A jako obecně, vlastně když si vzpomenu na to 6 nedělí, tak je to samozřejmě náročný. Je to úplně něco novýho, musíte se všechno naučit a zžít se a tak. Takže jako náročný to bylo, ale vzpomínám na to jenom v dobrým a bylo to hrozně takový něžný, křehký období. Jsem úplně mlinkatým miminkem a nevím, já vůbec nemám nějaký špatný vzpomínky na 6 nedělí, naopak. A podle mě je to hodně o tom, že byste si prostě neměli dělat nějaký přehnaný představy o tom, jaký to bude a spíš počítejte s tou horší variantou. Buďte připravení na všechno, že to může být totální masakr a potom ve finále budete třeba jenom příjemně překvapený. Občas to bylo náročné, ale tak to je nový člověk na světě, tak to se dalo jako čekat. Třeba první to se dalo čekat, že 3-4 měsíce byly náročné. Tak jak vám to přišlo intenzivní, nebo jak nám to přišlo intenzivní v těch prvních 2-3 měsíce? Tak dneska už si říkám jenom, to se fakt dělá, že vlastně to strašně rychle, hrozně to uteklo. Strašně rychle uteklo a ty pozitivní vzpomínky jako přemažou všechny ty negativní a je to vlastně hezký. Hmm. Jak to bral Vilda, když zjistil, že máš PCOS a tím pádem možná nikdy nebude mít dítě? Takže si tím procházím, udělám všechno pro to, abych děti měla, no můj přítel je z toho dost smutný. To si pamatuju do dneška. Já si to taky pamatuju. Do dneška. Já jsem byl v Innsbrucku na Erasmu a Marketka mi to volala. Takže ona byla sama tady, já byl sám tam. A hned jsem začal zjišťovat, co to bylo, nebo teda, co to bylo, jako nějaký víc infa. A podle mě z toho vytáhlo to, že my jsme měli tehdy, co to byl, páťák. A my jsme tehdy měli, a teď já nechci kecat, jo, už se moc nepamatuju. Ale nějakou histolu nebo embryologii nebo něco takového a skvělou učitelku, nebo skvělou. A nebo doktorku. Já vím, co chci říct. A ona nám vždycky říkala, že se jako ta dnešní medicína už je jako tak zázračná, nebo dnešní medicína, že prostě to není jako úplně určující ty stavy vždycky. A že ať vám, co je vám, tak vždycky se prostě může stát, že se to nějak podaří a že má hromadu párů, kterým se to prostě podařilo, když jim všichni říkali, že se to nikdy nepodaří a tak dále. Takže vlastně v takovým tom jasně věděl jsem, co to všechno znamená a jak jako co to všechno může znamenat. Ale ve finále, když jsem potom viděl Market, jak se tomu jako věnuje, tomu té léčbě, nebo jako je to léčba, nebo tomu jako tomu přístupu k tomu syndromu, že vlastně jako držela všechno, co bylo doporučovaný, tak jsem si říkal, že vlastně kdo jiný by měl být jako odměněný potom na konci než Market. A ve finále vlastně klobouk dolů. Ale já prostě, já jsem taková, že mně to přijde jako naprosto samozřejmě. Že když je třeba s tím tělem něco špatně a já můžu udělat něco pro to, aby se to zlepšilo, tak by mě ani nenapadlo to dělat jako na 50%. Hmm. Často se ten pár nebo kdokoliv, kdo něco mu je, tak se začne utápět v tom kruhu, že vlastně se cítí nemocné a je mu něco a blablabla. Ale ty si k tomu celou dobu jakoby říkala, já jsem zdravá, jo. Dělám věci takhle. Protože a taky mi bylo 21, že to nebylo takový, že bychom to miminko chtěli hned, že jsme nebyli vyloženě ve stresu, že to třeba nejde nebo tak, no. Ale no, je to moc těžká zkouška pro pár určitě. Moc věcí si v životě nepamatuju, ale tady ten telefonát si pamatuju normálně úplně hrozný. No, úplně to celý. Hrozný. To je hustý. Fuj. Tak jdeme na nějakou pozitivní. Každopádně držíme palce. Držíme moc palce. Dopadne to dobře. Jo.
Prostě stačí to vzít do svých rukou, nebo nestačí to vzít do svých rukou. Samozřejmě každý tělo je jiný a reaguje na ty věci jinak, ale všechno je možný a nevzdávejte se. Cítíte se dobře ve společnosti stejně starých lidí? Připadá mi, že jste vyspělejší než lidé vašeho věku. Možná podle mě vypadáme na internetu. Já jsem se většinou ale bavila spíš se staršíma lidma a Vilda je taky starší než já, takže jako 4 roky. Ty jsi starší, ale zase holky máš taky jakoby starší nebo... Ale zase kluci jsou trošku opoždění. Mm. Ale vlastně moje nejbližší kamarádky jsou stejně starý jako já, ale mám hodně kamarádek, co jsou starší, nemám moc mladších. Terka je o rok mladší než já. Já jsem to vlastně nikdy neřešil. Mm. Úplně jako, že jestli je ten člověk starý nebo mladý. Jo a hlavně po nějakém věku už se to začíná jako úplně... Dost slejvat. No. To vždycky vzpomínám, jak ti prostě přišlo, že když jako moje 15 a tam druhý mu 16, že to je osvětelný roky úplně jiný ten člověk. Hele, podle mě bychom měli trošku zrychlit, jinak to video bude mít asi hodinu. To zvládnete, že jo? Tak. Nejoblíbenější místa v Praze, venkovní. Zase to nebude, další rok nebude žádný Q&A, tak... Kam nejraději chodíte? Venku. Tak. Já hodně běhám skrz centrum. A teď centrum jako takový a teďka... Bez těch lidí, to je teda... To taky několikrát říkám, že vůbec si nemůžu představit, až se ty lidi vrátí. Ale neměli bychom se rozkecávat nad každou otázku, jinak to fakt bude mít 3 hodiny. To zvládnete, nebojte. Takže centrum, líbí se mi Pražský hrad, nelíbí se mi, kdo bydlí na Pražském hradě, takže teď nemůžu říct úplně to. Stromovka je nádherná, Grébovka je nádherná. Obecně, jako to kolem Letný, Stromovka a ty Letenský sady, to je hezký kombo. Já mám ráda třeba i Jiřák hodně. Náplavku, trhy na náplavce, bliká mi baterka, musím ji vyměnit. Tak ještě nějaký františkánská zahrada. Co? A pak úplně takový ty obyčejný věci. Takový ty schovaný kavárničky. Místa venku chce. Slečná. Jo, sorry, jo, protože nemůže dovnitř. Protože, no, samozřejmě. Venku, no. Petřín, tam taky rádi chodíme. Rychle, ještě něco, než se vypne baterka. Tak šup, já v tom se vypnu. Celá, nevím. Ta Praha je krásná všude venku. Jo, podle mě. Takový to širší centrum Prahy. Je tady hezky. Aké to je být mladými rodičmi? No zase tak mladý už nejsem. Jaký to je být mladým rodičem? Je to super. Ne, jsem chtěl být vždycky mladý táta, abych si mohl s těma dětma co nejvíc. Máte na ně dost energie ještě. Co nejvíc kvalitního času strávit. Jak často se vídáte s rodiči a mluví vám nějak do života? Teď byly zavřený okresy, takže... Teďko každý teď den telefonujeme na tom. Na no, jsme v kontaktu online. A když to bylo normálnější, tak jsme jezdili každý týden, maximálně každý 2 týdny na návštěvu. A takže se vídáme často. Tu a tam různě v týdnu se tady objeví. A mluví vám nějak do života? To ne. My jsme natolik silné osobnosti, že si nenechali moc mluvit do života. No. Asi v mladých letech samozřejmě, jo, ale... Jako takhle v dospělosti. Teď už nám natolik věří, že nás vychovali dobře, že budeme dělat samozřejmě občas dobrý nějakou, rozhodnutí. Nějakou radu, jo, ale... Že bychom zažili takový to... Že by nám prostě říkali, co máme dělat s Ízou a... jak máme žít, kde máme žít a tak. To vůbec. Jak bys popsala Vildu jako tátu a jak by on popsal tebe jako mámu? Já bych popsala Vildu jako veselýho, milujícího tatínka, se kterým podle mě zažije malá spoustu srandy a spoustu vylomenin, možná i nějaký bebíčka, když to občas vidím, ale je strašně srdečný a myslím, že budu mít potom takový ten vztah, kdy ona se nebude bát mu vůbec nic říct. Ne, naopak. Řekla jsem to správně, nebo ne? Prostě, že mu řekne všechno, protože se nebude bát jeho reakce, protože je prostě takovej... že nikdy nezareaguje špatně, podle mě. Tak uvidíme, pak se to pustíme za 20 let. A no. Teď já? Podle mě Markétka se narodila mámou.
A všechny ty věci, podle té rozená máma, takže všechny ty věci podle mě dělá správně a tak, jak by jsem si je představoval já. A přijde mi, že prostě je taková jako, nevím, přijde mi, že to prostě má v sobě a že to je skvělá máma a bude pro Izu vzorem. Děkuji. A tam fakt, jakoby to nechápu občas. To máte všechny ženský, nebo jak to funguje? Že prostě máš v sobě úplně, že v každou vteřinu života víš, co máš dělat. To není pravda, tak ze začátku se to učíš. Mě hodně radila mamka a instinkty, půdy, to mám tam instinkt. No. Jak zvládáte, když nemáte blízko rodinu, která u vás není do 15 minut? Kdo vám pomáhá? Nikdo. Ale... Máme ambici takovou, že se snažíme, když je co ten druhý potřebuje dělat, takže si jdeme vstříc a Izu pohlídá ten druhý. Když prostě nevím, jednou měsíčně chodím nahrávat podcast, tak se domluvíme s Vildou vždycky tak, že jdu nahrávat, když on má nějaký okno během dne a tak, no. Nebo třeba jdu dělat, vyřizovat nějaký koly a vezmu přitom Izu v kočárku B, no to se taky děje. To se stalo tak dvakrát podle mě. Sporadicky. No, ale jinak prostě ale... děláme to, co děláme, akorát to děláme s Izou, no. Ale já jsem hlavně taková, že to, já si neříkám o pomoc prostě. Já i kdybychom ty babičky měli 5 minut v baráku, tak já si podle mě neřeknu o pomoc. Tak je drží holý před barákem, my jsme nechodili. Ne, to ne vůbec, já jenom, prostě to je taková moje povaha. Nevím, jestli to holky beranky máte stejně. Beranky? Beranky. Říká se to? Branky. Že prostě žádost o pomoc berete jako nějakou slabost, nebo já nevím, jak to popsat. Ale já fakt, pokud nemusím, tak nikoho nežádám o pomoc v ničem. Takže jak to zvládáme, no. Normálně myslím, že nejsme první ani poslední pár, který má babičky daleko a dá se to. A zároveň na tom jsou podle mě lidi ještě hůř než my. To no. Není žádný, že by to bylo. No, jsou maminky samoživitelky se třema dětma, co taky nemají žádnou babičku, takže tohle myslím, že to není nic jako nezvladatelného. Máte společné zájmy? Sledování seriálu. Netflix. Ne, vždycky, jako měli jsme třeba sport hodně společný, že jsme spolu chodili cvičit, běhat a tak. Což to teďka jako úplně cestování ne. Máme společné. To teďka taky úplně nejde. Rodinu máme společnou. Jídlo. Kavárničkování taky nejde. Dobře si vybruslila. Takže vlastně teď se nám zúžily všechny naše zájmy na jídlo. Jídlo z Voltu a Netflix. A Izu. Tak dohlídá malou, pokud si chcete udělat program ve dvou. Mně tohle to přijde hrozně vtipný, protože jako my jsme se stali rodiči během světové pandemie, takže jako i kdybychom si chtěli dělat program ve dvou, tak nevím moc jaký. A aby jsme šli sami na procházku a někdo hlídal malou, to mi přijde takový zbytečný. Kdyby nebyl tady svět v pandemii, tak se asi tu a tam stane, že by bylo, nevím, třeba nějaký ples nebo něco. A to bychom asi poprosili mojí mamku nebo Vildy mamku. Nebo nějakou kamarádku. Dokážete si představit mít dvojčátka? Ty krása, vůbec. Nebo když třeba někdo chce třetí dítě a narodí se dvojčata a mají 4, že? To je ostrý, jo. Jako, nemůžu to představit to vůbec. To má jako velkou výhodu, že když chcete třeba jenom 2 děti, tak si to jako odbydete v těch 2,5 letech, dokud jako nevyrostou do nějakých samostatných jednotek. Ale musí to být jako za... Šílený záhod. Vy, co máte dvojčata, tyjo, tak smekám. Tak nám napište, jak to zvládá. To musí být fakt šílený. A ještě takový, že jedno uspíš a druhý se zbudí, ne? Jedno přestane brečet, druhý furt, začne brečet. Furt kojíš. Jak se kojí, tyjo, ty dvojčata. To neděláš nic jiného, že jo? Vůbec nejedno, podle. A jak se chytíš? Něco velký jako do co? Nechápu to. Taky popruhy na to. Vaše nejvíc funny vzpomínka z dovolenky. Děkujem ti, že jsi můj vzor. Moc krát děkuju. To je hrozně milý. A
nejvíc fany vzpomínka, jo? Bych musel projet všechny ty vlogy. Já jako, co jsem si vzpomněla jako první, tak byla ta vzpomínka, kdy jsme byli v pařížské kavárně. Stáli jsme tam u toho meníčka, co měli napsaný za barem. A všechno bylo francouzsky. A já jsem to říkala v tom vlogu z Paříže. A jako, začali jsme tam trošku nadávat, že prostě nic není nikde v angličtině. A byli jsme jako docela zprostý. A najednou slyšíme, jak na nás ta barmanka říká, o, vy jste Češi! A my... To bylo. Tak to jsme se docela smáli, no. Kolik máte sourozenců? Já mám dva bráchy. Já jednoho. Vaří Vilda? Čaj. Čekám, jsem přemýšlel, že bych řekl, to jsou takový ty přísloví, ne? Vaří Vilda? Něco. Co bych odpověděl? Ne, nevaří. Jdeme dál. Co berete jako svůj největší společný úspěch, kromě malé? Mně přijde ten život jako takovej, spolu, no. Co jsme si vybudovali. Protože jsme si to vybudovali fakt jako od nuly. Prostě od dětství, dejme tomu. To je hustý. A... No, tak nějak všechno, co jsme zažili, co máme, tak beru jako největší úspěch. Nevím, jak to specifikovat. Tohle. Všechno. Že vlastně jsme spolu... Jsme spolu vyrostli. No, a že jsme všechny ty kroky jako dělali spolu. Takže všechen ten... To budování bylo společný a postupný. Takže všechno. Podle mě celý ten proces je takový hezký zrání. Jak vidíte do budoucna život s dětmi? Usadit se nebo dál cestovat, být aktivní i s nimi? Cestovat, být aktivní s nimi. Ale zároveň mi přijde, že jsme usazený. Jakoby usadit se podle mě neznamená, že už nikdy nikam necestujete a sedíte jenom doma na gauči. Já jsem doteď měl takový to, že nevím, byli jsme v Římě, tak už teď od díl nemusím do Říma, protože prostě ty místa stejně jsou furt stejný a to. A teď, když půjdem do Říma znova, tak tam půjdem přijízal a budete jí ukazovat ty věci a teď to bude vypadat jinak, protože s tím dítětem to město musíte jako trochu jinak projíždět a tak. A budete ho poznávat znova zase. Hmm. Tak to... Jaké je Vildovo nejoblíbenější jídlo, které Markétka vaří? Takovej ten mixáž, co děláš, takový ty pečený brambory, pečená zelenina s humusem. To je nejlepší. Ze všech jídel? A líbance. A líbance ty s banánem nebo ty normální? Ty banánový. Fakt? Jo. A co ještě děláš za jídla? Co bys tam třeba nominovala? Curry? Fočko se dělá dobrý. To jsem dlouho neměla. Jsme dlouho neměli fočko. Ty jo, nakoupíme ingredience, uděláme fočko. Ale tady ta zeleninová mix. Zeleninový mix. To se mě tam taky někdo ptal, jestli ti velíku nevadí, že ti nevařím maso. Nej, maso. To je ta nejmaso 6 let. Nechtěli byste matching tattoo? Jednu dobu jsme o tom nějak mluvili. Ale pak jsme se na to nějak podle mě vyprdli. Já jsem chtěla ale tolik tetování a nikdy jsem se neodhodlala. Ale teď už jsem ve fázi, že se mi líbí. Už je to takový zbytečný, podle mě. To čistý tělo. Už jsme, no. Tak a jdeme na poslední otázku. Co nejvíce pozitivního vám přinesla pandemie? Čas s rodinou. Ten společný čas, určitě. Protože kdyby nebyla... Tak furt někde lítá. Já jsem byl takový, že jsem uměl a chtěl pracovat z domova celou dobu i předtím, ale jak na to nebyla ta společnost jako nastavená, tak jsem docela chodil do kanclu. Jakože, abych jako tam byl, že tam jsem a tak. Ale vlastně kdyby nebyla pandemie, tak z těch prvních měsíců easy vlastně nevidím tolik, kdo tak lidi tady máš furt za dveřma a jsi tady vlastně furt. To mi přijde, že to je vlastně skvělý na tom celém. Předtím tak prostě je člověk mnohem více rozlítaný, protože tady je akce a tady musíš na tuhle schůzku a blablabla. A najednou se většina toho našeho života začala odehrávat tady a vlastně člověk přijde na to, že nic jiného než
tu rodinu nepotřebuje, no. Je to tak. To stačí ke štěstí. Tak my už se s vámi jenom rozloučit. Jdem si sníst bábovku a pustit si seriál. Takže doufáme, že se vám tady to video líbilo. Omlouváme se, že má asi 3 hodiny, ale... Typně si, kolik bude mít? Nevím, podle mě fakt třeba hodinu. Jo, dám bych 35 minut. Fakt? To nevím, i hodinu. Tak schválně. Tak schválně. Děkujeme za příjemný pokec, děkujeme za super otázky a budeme se těšit zase za rok. Jednou u nějakého dalšího společného videa, co nebude vlog. Tak jo. Tak nás můžete sledovat na Instagramu, budete mít linky v popisku, nezapomeňte dát odběr a budete krásně. Pa, pa. Pa.